My tu máme na výběr pár vojáků na navrbování, ale já mám pocit, že já, počkej, ne, tady, že já mám plno krapánek. Ne, mám dvě místa volný. No jenže já nevím úplně koho verbovat, takže to je další problém. Jo, tohle jsem chtěl odverbovat, že jo, a navrbovat toho, tady by měl být sniper. Není tady sniper, ok. Nechtěl jsem já to trošku proto pročistit mimo stream? Je to možný. Nebo jsem naverboval snipera, sniper, support, kde tady ještě, kurňa, ten, Dead Ghost mi tady nějak, je tady nějaký zapadlej. Tady se nedá přepnout zpátky na ten rekrut, já musím jít sem a kliknout na tohle. Máme scouta tady nějakýho, prosím pěkně. Heavy Vanguard Scout, no výborně, tak bychom přejmenovali akorát Dead Ghosta a naverbovali tohohle scouta, přece jenom je to čtyřkovej level, už to ten jenom dvojkovej, než bych ho vylevloval, tak to by trvalo. Tak ho naverbujeme, nebo jí teda, pardon. A já zkusím teďka něco, uvidíme, jestli to půjde. A to, že ty máš Master Grip. Jo, ona ho má taky, aha. Já jsem chtěl zjistit, jestli náhodou, když toho našeho joudu vykopneme. Ha. Area sites. Ha. Já to můžu předat takhle. OK. Yeah. Swap. Jestli toto. A teď to, teď to nevyzkoušíme. Oh, počkej, tady je legendární, jo, to už má Nikol vlastně, ok, Nikol má ten legendární. A máš nějaký super, má regulation armor, má, ok, tak to vyzkoušíme. Regulation armor, trada. Ale tady je regulation armor, tak buď jsem ho měl dvakrát, anebo ne. All damage dealt, jo, to nechci, to jsem říkal, že nechci tohle z toho, dáme regulation armor i tobě, 10 evasion, to je docela hezký, 30 zdraví navíc by taky nebylo špatný, ale dáme tohle z toho, aby má untraceable, no nic, co se dá dělat, taky docela jako špatný asi všechno, Katrin přejmenujeme teda na Dead Ghost. Ghost, tak. A trošku si tě ještě teda upravíme asi holka. O, ne, plešatá. To má, okay. Ha, co ti dáme za vlasy? Já tady nemám moc, tady není úplně moc těch dámských. To už mám. Já mám dvě ženský a ty dva ženský účesy, který tu jsou, tak už mám použitý. To se mi nechce moc opakovat. Můžeme dát něco takového. Oh. To se k ní nehodí. Můžeme dát něco takového ala. Na to je moc stará. To leda, že by si snažila něco dokázat ve svém věku ještě. Jak něco jak tam, jako Linda Hamilton v Terminátorovi, Sarah Connorová. Akorát by to chtělo jinou barvu. Blondiatý, ty blondiatý tady vypadají příšerně, tohle není moc lepší, ale budíš. Tak, fousy ti asi dávat nebudeme, to asi není úplně potřeba. Braille si necháš, tetování asi není potřeba. Nebo nemáme něco novýho? Brýle už mám takový. Už mám taky tohle. Hej, vidět skrz to, jak mrká. Že mi přijde, že mrká to sklo, ne? No, ty divný. Čau, paladine. Škoda, že tu není nějaký random. Že tu není nějaký random. Nějaký random generátor těle barev.
Military Green. Bude to vojenský mozek. Ale možná ne až zas tak, co bychom jí dali jako druhou barvu. Bílou. A my šedou. Taký obyčejný to bude. Military Green. Grey. Máme to takhle. Jsem nechtěl. Slickback. Ne, tohle. Kde to bylo? Facial hair, tattoo, facial scrub, headgear. Jsem mi chtěl dát nějaký asi. Menex. Nazdar, vítej. Širá je nuda. A teď ti nebudou vidět vlasy. Já jsem se nemusel moc dělat s těma vlasama, co? Já myslím, že nemám ještě tohle, ten boonie head, tak dáme boonie head a bude. Tak, pravděpodobně. Tak, dobrý. A myslím, že nás čeká už jenom ta mise teďka. Výborně, tak Gabe'a musíme vzít sebou, jinak je to... Jinak je to optional a vedlejší mise je... Že nesmí naši vojáci obdržet žádnou damage, což ok, dobře. Asi nepůjde. Tam to je fakt ženská, to mi připadá jako chlap. Je to ženská. Tak, vezmeme to takhle. Ale je to příběhová mise, vezmeme to nejlepší. Our target's an old UIR medical truck. Once we secure it, we'll make Ukon think he's hit the canister jackpot. Počkejte, že což děláme? Nemůžeme ho zabít rovnou. Musíme ho chytit do pasti. Naším cílem je starý nějaký lékařský nákladák a jakmile ho zajistíme, okay, zaručíme, že si bude Ukon myslet, že má jackpot s těma kanistrama. Okay. Dobrá. Intel says our vehicle's up ahead. Just gotta lock it down for the recovery crew. Jak to tady vypadá? Vypadá to relativně dobře v tom, že tady z téhle strany máme klid. Takže největší problém bude ze všech ostatních stran. Okay. Ale fialová bedna, beru. Okay, jedna fialová, tam byla modrá ještě jedna. Tady další fialová. Že by to tam pokračovalo dál, pak ta mise? Myš rovnou pro bednu. Jak to dáme? Máme snipera. Snipera není, co to tady je? Hammerbuster tu je, že jo? Hammerbuster, okej. Ušáku, když půjdeš... Sem tak vidíš na oba dva úplně asi dobře, tam ti nic nebrání, takže bys šel sem. Heavy je ta... OK. No to je granát, to je jasný granát, takže sem hlec. A Sid by nám mohl pravděpodobně zkusit jít sem a nastavit tam Overwatch. Dobrý. Tak jo. Počkej, co to je tohle, co za šmejda? Oh, to je Kantus. No ježi. Můžeme zabít všechny tři? Nemůžeme. To je zajímavý, že když to hodím sem, tak je hnedka mrtvej, ale tady už není. Ani jako zraněný lehký. Nevadí.
Kantusa, to je hlavní Kantus. Kantuse sejmout. Tady mi hoď Overwatch, kdyby se náhodou hly. A ušák teďka zkusí 60% šance, nebo 84% šance. A zkusíš mi change ho to dát rovnou? Zkus to. Hej. Kolik máš ještě akcí? Ještě dvě. Okay. Mm-hmm. A za poslední akci si přebi. Ušák bude muset pomoct Pepíkovi tady. Pepík je tam přišpendlen teďka. A je dobrý. A ušák je taky přišpendlen, taky není dobrý. A šajt. OK. Mhm. Neraz špendlíky, hele, to ti věřím. Teďka ale upřímně nemůžeš... Je, ty krása, já mám to digin. Nemá on něco, co nespustuje? Nemá. Tohle co nespustí Overwatch. Tohle dáme. Ušákovi to zvedne přesnost. Tobě taky. Problém je, že já potřebuju se nějak zbavit tohohle Overwatche. A to úplně nemám jak. 11% šance, no tak to asi nehrozí, hele. Takže to budeš muset schytat, Pepíku. Nějaký jiný dobrovolník. Neboj. Jeden ušák, druhý ušák. Ty to vezmeš pistolkou a dorazíš je. Počkej, to byly všechny akce? To byly všechny akce. Šajze. Pistolkou ho můžeš dorazit za 68, to už si radši vem tohle 100 za 82. Prásk ho. Picko zu do vazu. Kdyby tady nebyly ty dva, tak by to bylo ještě hezčí, protože já bych tady na tohle vyběhl. Kurňa, teď nevím, jestli to bude stačit, ale možná jo. To by mohlo stačit, co? To by rozhodně mohlo stačit, ještě máme jednu akci. Za 90%, ale mě jedna akce nestačí, takže tohle popravíme. A budeme mít dvě akce. Stejně jako ušák bude mít ještě akci. Což si může přebít. Ty krása, ok, dneska válím. Ty máš ještě jednu akci, výborně. Můžem to nějak vystřídat, že by ty šel popravit ještě tohodle. Tím pádem tenhle by měl dvě akce, tenhle jednu akci. A ne, uděláme to. Takhle normálně. Normálně mu to tam nakouříme hezky. On to přežil? Nepřežil. V pořádku. OK, my máme jednu akci. Jo, Pepik má ještě akci. No ty krásu, dobře. Pepiku, hele, co kdyby jsi šel tady do krytu?
A ještě zabil tohodle. Tím pádem ostatním dal taky akci. Kurník šopa. Už jí má tak další akci. Ta by byla ideální třeba na přesun. Aby viděl líp na tamhle toho šmejda. Jo, jeden tomu nestačí. Ale tady má lepší dohled. Okay. A ty máš dvě akce. Takže doraž tohodle. Není chudák. A uši se dvěma akcema přeběhne sem. A 88% šance zásah. Dobrá. Dorazí. To je super tohle. Získáváte furt akce. Ani se nebrání. Ti nepřipadá fér. No. Pepik dorazí ještě tohodle. Kdyby stejně příští kolo umřel, tak... Perfekt. A všichni přebyli, protože na bojišti nezůstal ani jeden nepřítel. Je, sakra, jsem chtěl... Ná, do prčic, jsem to dělal blbě, ale to nevadí. Ukončíme kolo. Že já jsem nevzal tu bednu. Ne, vzal jsem ji, tu jsem vzal. Ok, dobrý. Fuj. Je tady ještě jedna nějaká? Dobrý. Je to není boj, ale poprava. Ano, ano, to je poprava. To je poprava. Já vidíš to. Já jsem možná nemusel dělat. Ale dáme to. Já chci pozbírat ty bedny prve, než tam zalezeme. Ušáku, kam s tebou? Ty by ses ideálně mohl pohybovat kolem toho auta. Abys mohl rychle měnit pozice. Promiň, připadá mi to jako divná hra. Co je na tom divnýho? Dobrý, jo. Tak jdeme. Připrav se na nepřátelský útok. Ušák sem. Tebe nakonec dáme sem. Ty se nemůžeš už hejbat. Ty půjdeš sem. A ukončíme. Kolo. Ty máš všechno přebyto, krásný, tak ukončíme kolo. Ne, samozřejmě jsme se ještě nestihli úplně připravit. Nazdar uši. Že ti nepřátelé nebojujou, máš to moc zadarmo nebo ne? To je... tahová hra. Já hraju a pak hraje nepřítel a pak hraju já. Pak hraje nepřítel. Čau, Jardo. Teď hrál nepřítel a vysadil tady hopu jednotek. Já mám teďka kolo a hraju. Jak to, že na něho mám jenom 22%? To je těžce nefér, hele. 36% jenom. Ajajaj. Okay, now.
A jak to prubneme, no, co se dá dělat? A jo, bouchlo to. Nestěl si nástup na misi? Hele, zatím se nic úžasného neudálo. Zabil si pár šmejdů tady, ale jinak dobrý. Pepika bych nejradši teda dal do nějakého Overwatche, jenže když ho přesunu, tak přijde o akci. A bude mít jenom jeden Overwatch, což je málo proti tolika těmhle šmejdům. Hele, tohle sejmy. A 38% šance. Proč oni mají tak má? Proč je tam tak malá šance? Range a evasion. Oni mají evasion tak velký. 35% minus. Aha. Jsem si nikdy nevšiml. 31, 10, 38. Ale jako trefujeme, no. Trefujeme. Ale nastav si Overwatch sem. Ušáku, ty kráso, kam s tebou, hele, kamaráde? Za jednu akci sem a zkusíš odpravit ty dva tady. 70. Pickozu do vazu. 54. Ježišmene, ty máš dneska dobrou mušku. No a Pepik si teda za to kolo přesune sem aspoň. Au, tam je další, ajajaj. A tady to rozhodí Overwatch. Dobrá. No a já půjdu s Gabem sem a rozhodím i tady Overwatch. Tak máme pokrytej ten tu přední linii. Že jakmile se pohnou, to schytaj. Jeden se tam pohnul. Už má ještě jeden náboj, tak ten přijde sem. Přebít a ušáku, ty nevidíš na něho? Nevidíš na něho, odnikač, okej. Nic, přebijeme, nevíme, co nás čeká. Říkám, přebijeme. Přebijeme. Pokryjeme tohle. Eyes open. Well, I. A pokryjeme tohle. A už jak, když tak, kdyby mohli, kdyby vylezli tu dyma. Tak tohle. Tím se nechce, ale jsou další. Oh, to je granát. Ah, ten má ty granáty. Oh. To nebude hezký. Doufám, že nebude střílet už. Mm. All right, we're up. Aha. Když se přesunout sem uši. Na tohle musí teďka se koncentrovat naše palba. Výborně. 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 Reloading. 44%. To není moc dobrý. To není moc lepší, ale hold, musíme do něj naprat, co se dá. A budeme to zkoušet dál. Do prkinga, já musím sejmout. Jako nemusím, ale chtěl bych ho sejmout ještě dřív než... Ty kráso, kolik? 47. To se ještě vejdeme do sportky, ne? Dobrá, no. Hele,
Pepik pokryje tu děuru, až se tam vylíhne. Až se tam vylíhnou nepřátelé. Co to mám za dovednost, že jsem měl dvě akce, ale střílel třikrát. Ještě mi jedna akce zbyla. Měl jsi tři akce za začátku. Hezky Pepik. Měl jsi tři akce za začátku a použil jsi schopnost, že když vystřelíš a trefíš se, tak získáš dvě akce. Takže vlastně jakoby jedna zdarma, že jo, plus jedna navíc. OK, to se mu úplně nepovedlo. Dobrá, Pepik si zahází. Ježíš, vidíš to, já jsem mohl dát uši mu, já na to zapomínám furt. Pepik má jednu akci, ta se jmenuje Dig In, zakopat se, a spojenci v dosahu 8 metrů mají 15% přesnost. Jeden mrtvej. Koš, za 3 body, hele. Tři. Proč? Výborně kaput. Trikol máme poprvé, že? Aha, asi jo, hele. Asi tam bude trika poprvé. Hele, už je přesunce. A sejmi ho. Ty máš nejvíc killů, já se pak musím podívat na tvoje statistiky. Zkus mi to připomenout potom. Když tak. Pač tam jsou statistiky. A můžeme se podívat, kolik z toho už zabil. Tak, Pepik tě teďka musí pokrýt, protože tady ten hemzák a já jsem riskoval a šel pro ten granátomet. Au. Ah, fuck. Na něj jsem zapomněl. A ne! Pepik. Pepik to zkusil, ale do zdi. Dobrá, zpět kamaráde. Zpět a hezky se vyléčíš. Tak, my s tebou. Pepik by měl mít dva granát. Okay. Pepik pokryje tohle. Tyjo, co když půjde tu dyma? No jo. Se obávám, že on ho nesestřelí. Poslední dva náboje, takže takhle. A všaku s tebe já tady jsem tak jako nějak na. Já ti tu mám tak nějak, když tady není žádná střelecká jednotka, tak se můžeš. Já ti tu mám tak nějak jako pohyblivej. Ale ty ho můžeš sejmout rovnou asi. Tohle za 10% to ne, ale tohle můžeme se pokusit zabít rovnou. První netrefa. To obchází. Zprava teďka, jasně. To jsou ty vylepšený. To víš, že to tam mrskneme. Nastavíme Overwatch zde.
Počkej, já mám ten granátomet vlastně. Ajajaj. To já ale nechci plejtvat na něho. Ještě. To budu moc blízko, ale. Hele, pojď sem. Zatím. Dobrý. Okej. A uši, ty bys potřeboval přebít, že? To je jedna akce, to je blbý. A, sakra, jsem mohl použít tohle. Do prčic. To zapomínám vždycky. Protože tohle bych zabil. Když někoho zabiju nebo srazím, tak bys přebil automaticky. Do prkvančic. Granát radši ne, ještě... No, uvidíme, uvidíme. Jako můžem tohle sejmout? No, nesejmeme, ty bláho. On to vydržel. Pepiku, co s tebou? To má pouze tolik nábojů, kolik zbylo ve zbrani a dobít už nemůžeš. Ten granatomet má pouze dva náboje, tam jakoby nic, tam není jako, že by něco zbylo nebo tohle, ale prostě má dva náboje, když ho vezmeš. A nemůžeš ho dobít. Kudy, já ho nechci dávat sem. Co když něco přijde odsaď, ale ono asi nepřijde, ale co když? Co pistol? 28%, schválně, jeden. Dobře, tak dva pokusy. No, výborně, dva pokusy, ono to vyjde. Tak a pokryj tohle třeba, pro jistotu. No a ty, čekej. Ten mi přerušil Overwatch. Teď se tam nakýblujou. Jo, ale jde tady. No, jenže já mu to nastavuju vždycky takhle pitomně. Dobrá. Takže my máme možnost tam hodit bum bum. Jenže bum bum je velmi blbě. Oh, wow. OK. Super. Bum bum. Zpět. Ne. Oh. Je. Yeah. No, ten je schovaný úplně. Už si zvládneš to odsud. Reinforcements are drying up. Ten si musí přebít. Oh! Ne, on nemá náboje. Nah. To je prekérka, ale. To je velmi prekérní. Já nechci plejtvat ten granátomet. Aha. No nic no. Tak to bude muset si přežít nějak. Ne,
Na Klausy už šetří 4%, ale to nebude konec mise určitě. To jako určitě nebude konec mise ještě. To by byla velice krátká mise na příběhovku. Počkej, on nepřebyl? Co jsem přebyl? Ježíš, já měl pistol. Ah. To je skvělý, no. Já jsem měl pistol. Já jsem měl... Ach jo. No nic, tak to uděláme takhle, no. Ne, on má vlastně ten... Ah, to je jedno. Vlastně to snižuje damage, ne, ne... Nezraňuje ho to ten plyn. Dobrý, v pohodě. To je jako fakt všechno, jo. Já myslím, že to bude jenom jako půlka mise teprve. OK. Tak nic. Bráno. Bez zranění, nevím, kdo by to dokázal. Bez zranění, no to je těžký vedlejší ten. To je jako nejtěžší za tím, co tady byl. A to jako... Vem si na tu nejtěžší obtížnost, že jo? Jo, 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 vydrž. This unit gets to reload one primary weapon ammo at the beginning of your turn. Ha, pff. Na začátku každého kola, na začátku kola má tahle jednotka šanci 60%, že si přebije jeden náboj. Dobije. To je docela dobrý. To je dobrý pro snajpera, ty krásu. I když on za to kolo kolikrát vystřílí všechny, i když jako ne za stolik, no teďka jo, teď to bylo poziční hodně, ale když se přesouvá, tak jako tolik ne. Zajímavý. To je na brokovnici. Kombinaci s granátometem. To je, tak granátomet je jako special zbraní, ta tu nemůžeš přebít. Ta se nepřebíjí. Ta mechanika... Navíc ty máš ten modifikátor na zbraní, to znamená ten modifikátor, nebo to vlastně to je armor, že jo, vlastně, tak to nebude... To se na to nebude vztahovat, protože ta, jakoby ta zbraní nemá přebíjecí mechaniku ani, ten granátomet, který vezmeš. Tam nemáš možnost to nějak přebít. A za další třeba ta zbraň jako zmizí, když ji odhodím. Máš možnost ji odhodit, že jo? Což jsem si říkal, vystřelím náboj, odhodím ho, dorazím ho a vezmu si pušku, vezmu si granátomet. A jakmile to odhodím, tak to zmizí prostě. Minus 2 ammo, tak to určitě ne, ale kamaráde. To si myslím, že nebude fungovat. Jako bylo by to dobré, kdyby to fungovalo. Jako jestli jo, tak by to bylo docela zajímavý. Zase na jednu stranu, proč by to nemělo fungovat, že jo? Jako teoreticky jo, teoreticky by mohlo, ale to je tak, to bys musel, protože to pravděpodobně dám tobě. Protože teď máš critical hit resistance a 30 zdraví. Dáme ti 20 zdraví a tohle 100. Tak to bys ty musel chodit a brát ten granátomet, což s tou udělat nebudu. Tak, už je Falcon Misako. 6 misí ukončil, 26 zabitých, 0 poprav, jedno spojence oživil, nebyl nikdy sražen. A nejvíc zabitých za kolo, tak měl 3. Sit. 78 kilů, 4 za kolo. OK, Sit je na hodně misích, no. Sit to dává hodně, no. Je pravda, že Sit byl na tý bossa, s tím bossem, tam se zabíjelo hodně. No, 80. A ta Mekela bude mít taky víc. 45, no. To s tou skoro vůbec nechodím.
Tak, jo, vidíš to, já jsem scoutovi, já jsem přeměnil Dead Ghosta na tohle. Já jsem mu zapomněl dát ty talenty. S Nikolem jsem jel do komanda. Takže... Je to taky hrdina náš vzor, to teda no. Takže co půjdeme, Raidera zkusíme? Co to má? Tahle jednotka získá dvě akce. Tahle jednotka obdrží damage rovna 30%. To je hnus. Co mi nelíbí. Tady zůstal se finishery, to je taky to, ty popravy na to získání toho kola, což je, ale to by musela být taková dedikovaná jednotka na tohle. Mně přijde, že to komando a recon je tak asi jako nejlepší. O nic. A tak se rozhodneme, že budu potřebovat. Pepikovi ale tady dáme, zvedneme ten skill digin. Na to, že spojencům v dosahu 8 metrů dá 25 přesnost. A já se pokusím na to nezapomínat, že to máš. Když tahle jednotka zabije nebo srazí nepřítele, její granáty a explozivní střely nebo cooldown těchto schopností jsou sníženy o 1. To je dobré. Je to sem. Pepik bude kulomečík a bude... Jo, ten co nepoužíš. No tak musím, hele, musím nějak začít. Tak, Uši Hunter. Uši Hunter. Ahoj Nikole, ahoj, vítej. Tady máme, to je další schopnost, na kterou zapomínám. Moment, když hodí granát, zabije 4 nepřítele, tak mu to hned zredukuje cooldown o 4. To už nepíšou. Možná to platí v rámci jednoho za jedno kolo, víš co? Tam občas u některých schopností nějaké jako podmínky nepíšou. Což už jsme tady včera řešili, že jo, s tím, se Skabonem, že tam něco nepsali. Jsem úplně nechápal, jsem si říkal, to je k ničemu, když to použije jenom jednou jako za souboj. A on říkal, že to je za kolo, tak říkám, OK, no, ale napsaný to tam není, no. Ale prej to zkoušel, že to tak je, no. Tak jako je možný, že tady některé prostě věci nejsou úplně popsané. Uvidíme, můžeme vyzkoušet. Ale on už to tak bude mít docela ještě tak zkombinovaný s těma kaťatama, ty mu snižujou taky o něco. Hele, tak tohle z toho, to je rychlý prsty, jo. Když vystřelíš a ten nepřítel je sražen nebo zabit, tak nabiješ. A tohle vylepšení té schopnosti udělá, že když ho zabiješ nebo je sražen, tak nejenom, že přežije, fakt znova to řeknu, nejenom, že přebiješ, ale, a možná i přežiješ, ale ještě získáš jednu akci navíc. To je super. Kurňa, ty bys hotovej, tady ostrostřelec. Takový, ty bys pomalu z toho kulomet z té snajperky. Ale docela se mi teďka líbí, hele, já ti dám, co je tohle, to ultimate shot. A jestliže vystřelíš, tohle je ta schopnost, ultimátní střela, jestliže vystřelíš když vystřelíš a ten cíl je sražen nebo zabit, tak dostaneš maximum akcí zpátky. Ty krásy, ty budeš mít akcí. Zdar Fando. Tak já nevím, jestli ti dát tohle a tohle, anebo co chceš, nebo tohle ještě. Tohle je přesná střela. Přesná střela, já chci tu přesnou střelu, ta se mi občas hodí upřímně, na ty akce máš spoustu věcí už. Ale přesná střela dělá to, že vystřelíš a máš 30% přesnost navíc, 30% damage navíc. Ale stojí to dvě akce teda. Já bych ti dal nejradši tohle a tohle.
trám. Co je tohle, co ještě jdete concussion. A dolů je bullseye. Bullseye je next time. Když si nic hits with a shot. A to je, kdybychom jeli na kritický zásah, tak je to ideální tohle. Čau Darlone, vítej. Já bych dorazil Huntera, víc akcí je taktičtější, ale tam to je dobrý, mně se to líbí u té McKaylee zase, víš co. Ty jsi chtěl jít stejně toho Marksmana, tak ho musíme tam mít. Ale chci mít tu možnost, aby si mohl vystřelit na vzdálenější cíl. A měli jsme i LG nazdar. A měli jsme jistotu, že se trefíš, a tohle to přidává těch 30 přesnost. Já půjdu do tohle a do tohle. A doufám, jdou pojmenovávat postavy, ale mám takový pocit, že všechny tak nějak využívané postavy jsou tu už pojmenovaný. Jako je tu pár ještě... V podstatě... Počkej, tohle jsem nevyhodil, co jsem vyhodil už. Já jsem ho nevyhodil ještě. To scouta jsem vyhodil. No tohle vyhodíme, toho nepotřebujeme. Je tu ještě jeden nepojmenovaný, ale toho nepotřebuju aktuálně upřímně, takže stejně se s ním nikam nedostaneš. Takže ty, který využívám, tak nějak už jsou pojmenovaný. Dobrá. Vylepšení. Máme helmu? Máme novou helmu. No nekecej, máme dvě helmy dokonce. Evasion. U těhle helem mě docela trápí to, jak mají nechráněný krk. Ale tak jako hlava je chráněná, dobře. 5% šance na kritický zásah. To dáme ušímu pravděpodobně. Nebo někomu takovýmu. Uši, to dostaneš tohle z toho. No. A ještě tam je jedna helma volná. 3 evasion a optics, critical chance. Tak to dáme jí. Tak. Počkej, ona to má to. Vypnout, děkuju. A ty to máš. Ty to máš taky. Tak, vypnout. Dávej, OK. Jenom, jako, v boji jsem s ním ještě nebyl a pravděpodobně ani nebudu, jenom podotýkám. Hledám, že by mi ostatní zemřeli. Fanda, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 7. Na krk mají ty límce. Ne, jinak by se jim špatně otáčela hlava. Asi jo, no. Tak a Nicole má tu... Tohle to dostane... Jasný. Ty, on měl ale ten náboj navíc. To je super záležitost. Okej. Okay. No nic, srádilo to. A McKayla může mít co? Jo, tam je tohle, ale to jsou... To je jako dát fakt Power Bolt, 60 damage, sice navíc, ale minus 2. Takže to je na jeden náboj, ta sniperka pak? To není dobrý, ale... vedlejší mise, ajajaj. Takže můžeme opět dvě z těhle tří. Tak tu máme legendárku, tak tu bychom asi měli jít, že jo. Můžu mít maximálně jednu jednotku. Ne support. A házení granátů je zvýšeno... cooldown je snížen o 2. Oh, wow. A to je rescue. OK, to je rescue. Přitom 60 zranění mi zase tak mega super nepřijde, když přijdeš o dvě střely. Tam je to pravděpodobně asi ve stylu, že to je jakoby ta základní damage, která je pak modifikovaná ještě různýma těma jako plus x procent navíc k damage třeba, nebo něco takového možná. Že to ve výsledku třeba nebude čistých 60, ale bude to
dělá to díky těm procentuálním modifikátorům. Možná víc nevím, jako, jo, snažím se přijít na to, jako, proč je 60 dobrých, protože mi to taky nepřijde nějak extra zajímavý. Když jsou tam jiný takový, jako, zajímavější schopnosti, ale spíš bych to viděl, že tady je to tak jako náhodně generovaný ty modifikace pro ty zbraně a zbroje, že občas se sejdou prostě blbosti, no. Tak jednoho ty kráso, koho bychom vzali? Já přemýšlím o Sidovi, anebo o Pepíkovi. Ale nechci obětovat Pepíka, upřímně. A Sida, no jako neobětuju asi ani jednoho, to je jedno. Jak dneska jsem si chtěl konečně získat království Benerodu, tak ho dobývám, tak ten čukrt získám a hlavní příběhový quest mi po dobití napíše, že jsem to nestihl do 10 let. Oh wow. Jo, to má nějaký omezení, ten hlavní příběhový quest, to jsem nedělal a já jsem to už nehrál. Naposledy na tom streamu. No, ale zkusím, když Pepíkova. Já bych to zkusil s Pepíkem, ty bláho. To by mohly být sranda, aby metal ty granáty. Uši by byl asi taky docela sranda. Upřímně jako. To by taky nebyl blbý. Ta legendární, nimi se jen pro jednoho, jo, to je jen pro jednoho. Bude plno nepřátel, jo, to bude, no. Právě proto přemýšlím o uším, protože má ty granáty, že jo. Ale další důvod, proč jsem přemýšlel o Sidovi, je, protože je Vanguard a on se může léčit. Není support sice, ale může se léčit každý kolo, obnoví x zdraví, takže i když ho zbrou zraňovat, tak se může furt každý kolo, když přežije, obnovovat. Což je dobrý, že? Na rozdíl od třeba Pepíka, který si nenalepí ani náplast. Ty záda odkrytý jsou dobrý, no. Oh, jeden je tady. Jeden, dva, vidím dva, tři vidím. Okay. A jeden je tady. Jeden, dva, fuj, hnusák. Jeden, dva, tři tam byly. 15 kol, dobrá. Tak jako mně přijde docela asi hezký. Protože pak budeme muset zase líst nějak nahoru, blbě. To je lepší, když půjdeme ze zhora dolů, než když půjdeme ze zdola nahoru útočit. Tak asi s Pepíkem to půjdeme. Akorát nevím, tady byly taky, tady byl ten jeden silnější a dva slabší. Hele, počkej, co tady je? To je heavy tady je a tady je support. Je to support? Nebo vanguard? Není support. Já mám jako sniper granáty? No jasný. Tak přeci ti nechám, aby si padl do zajetí, ne? Tak si ho připevníš kolem hrudi a vypěhneš skrytů proti ním? Au, oni jsou už tady, jo. Pepíku, tvůj kryt nebyl velmi, velmi dobrý, bych řekl. Oh wow. Můžu zabít jednoho. Můžu jít blíž a zabít oba? Nemůžu, to je... Určitě ne, protože když to dám až tady ho to zabije. A já bych to dával doprostřed, tak by ho to... Jo. Takže tady tohle zabijeme granátem a přiblížíme se pak. Hele, dobře LG, dobře, v pohodě. Já dobrý, hele. Nevím, tak nějak všechno furt stejný při starým. Ty? Ty to máš. Takový krapánek složitější v téhle době, ne? Čemu mi je, když mu teďka zruším Overwatch? K ničemu. Takže nastavíme svoji Overwatch. Nazar Bramboroide, snad mě to PC dneska utáhne.
Počkej, proč by ti nemohl utáhnout PC stream? Co máš za počítač, že ti neutáhne? Že ti neutáhne stream? Škoda, že to jemu nedá taky akci. Ale... Nic, přesuneme se dál. To nemůžeš obejít, musíš to přeskakovat. Každý kolo granát, no v podstatě jo, no. V podstatě každý kolo granát. Ty už po mně teďka půjdou. Takže to nastavíme takhle. Jakmile je odhalíte, tak oni po vás už jdou. A ten hodí Overwatch, ne? Tak dá se, no. Čekám do pondělí, jestli pro mě má firma bude mít stavbu nebo ne. Jo. Tady je teďka problém, že když se pokusím hodit granát a bude Overwatch, tak já nevím úplně upřímně, co se stane. Většinou, buď to za prvý... by se nemělo nic stát a měl bych prostě granát na cooldownu, což by bylo blbý. Zkusíme normálně vystřelit. Pistolí. To spustilo tohle, což přerušilo, ale zrušilo ten Overwatch, ten už na mě nedosáhne. Takže vezmeme granát. Nemůžu to hodit na to tak, aby to zabilo oba? Počkej, tady to bylo někde, ne? Nebylo tam pro oba? Že tam bylo na oba? Někde to tam bylo. Myslíš na tom jednom pixelu, počkej, já si snížím citlivost myši, tak. Úplně na nejvíc, nejhrubší minimum. To je jedno, najdeme pixel. Kde to bylo, sakra? Kurňa. Na tom okraji to není. Tady to taky nebude, to bylo někde tady to bylo. Tak to zádu zabij. No, to je otázka, jestli se fuck. Spíš zabiju tohohle a tamtoho. Ne, to je moc citlivý. To je málo citlivý, tak. Spíš tohle se pokusíme zabít. No jo, 65%, ale toho nezabiju. Já. Já to nechápu, karta by streamy neměla snad vykreslovat jako hru, ale prostě mám pocit, že u graficky náročných her je děsná sukatura, ale možná mám pomalej ne, tak tomu by nasvědčovalo i to, že dělá hlavně na Twitchi. To jako to stream žere hramku především, grafika, no jako něco jo, něco grafika taky, ale to by nemělo být zase tak jako hardcore. Ale, kolik máš net? Ne. Tak nic. Máme zase granát mimochodem, jo? Přidám asi nestačí, 10 giga net. Net je dobrý. Asi. Hele, mě ten streamer je 6 megabitrate. Pokud
Což asi zase není. Možno nastavit kvalitu. Je možno nastavit kvalitu. Jde snížit kvalitu obrazu. Hele, dneska to jde. Dneska asi nestreamuje moc streamerů. Tak si můžete, nebo máme dostatek diváků, co já vím. Jak se to teďka, podle čeho se to teďka řídí. Ale ta ramka bude možná málo, no. Če, ta ramka. Nevím, no, 3 giga už je tak jako... Na hranici. 4 už je málo, v podstatě. Ty notebooky se 4 gigama jedou velmi nehezky. Hele, epická bedna. Máme ale 9 kol jenom. Aha. Sniper to je. Aha, to je sniper, to je značka snipera. To je jako zaměřovač, já jsem nepoznal. Ty jo, epickou bednu tady nechci nechat, ale... Dobrý, sniper může počkat vzadu, Pepik to tam bude metat granátama. Sniper půjde pro bednu, jo. Oh. Líbí se mi. No, ne, to je ten granát. Jak tíhle si potvoráci se nezdržujou u sebe. Jo? Jak jsou... Můžu nějak? Nemůžu nějak. Jak se nezhlukujou. To je super.